Když trpíme nějakou chorobou nebo se nám stane úraz, který vyžaduje zdravotní péči, očekáváme, že nám ji lékaři poskytnou v určité kvalitě. Asi bychom se divili, kdyby nás neléčili podle zavedených medicínských pravidel a dělali by si, co chtějí. Pokud by pravidla nerespektovali, mohli by za to dokonce správní následky. Jak je to možné, když v zákoně není konkrétně uvedeno, jak se má léčit a která nemoc? Pojďme se na to podívat blíž. Jak jsme si řekli už v minulých videích, lékař nevystupuje vůči pacientovi v nadřazeném postavení. Právním základem tohoto vztahu je obvykle společně uzavřená smlouva. Lékař pacientovi nemůže proti jeho vůli vnutit péči, o kterou nestojí, respektive se kterou nevysloví souhlas. Je ale jasné, že pacient jako lék neví, jakým způsobem ho má lékař léčit. Ostatně právě z tohoto důvodu lékaře jako odborníka vyhledal. Na druhé straně není možné, aby lékař postupoval, jak se mu zlíbí. Zákony vyžadují, aby byla při poskytování zdravotní péče zaručena její určitá kvalita. Požadavek je v příslušných zákonech formulován různými způsoby. Například, že lékař povinen poskytovat zdravotní služby na náležité odborné úrovni nebo že má postupovat z péči řádného odborníka. Oboj znamená totéž. Zákon vyžaduje odbornou úroveň zdravotní péče. Lékař a pacient se nemohou ani dohodnout, že by byla péče poskytnuta v horší kvalitě. Co se rozumí náležitou odbornou úrovní, upřesňuje Zákon o zdravotních službách. Jde o to dodržet nejen pravidla vědy a uznávané medicínské postupy, ale také respektovat individualitu pacienta a to vše s ohledem na konkrétní podmínky a objektivní možnosti. Pojďme si tyto body trochu rozvést. Dodržení pravidel vědy a uznávaných medicínských postupů znamená, že lékař nemůže postupovat libovolně, jak sám uzná za vhodné. Klíčově je soulad se současným stavem vědeckého poznání a uznání určitého postupu odbornou lékařskou veřejností. Lékař může volit mezi různými postupy, když musí jít o postupy, které jsou uznávané. Subjektivní úvaha lékaře tak má objektivní meze. Individualita pacienta se do správnosti postupu musí také logicky promítnout. Každý člověk může na určitou léčbu reagovat různě a lékař musí zvolit takový postup, který pacientova specifika bude reflektovat. Bude-li mít pacient například alergii na penicilín, nemůže mu lékař předepsat stejná antibiotika na zánět mandlí jako většině ostatních pacientů. Zohlednění podmínek a možností v rámci konkrétního případu odráží to, že při poskytování zdravotní péče panují na různých místech různé podmínky a že také máme omezené zdroje. Je rozdíl, jestli jsme ošetřováni ve vozidle zdravotnické záchranné služby nebo na operačním sále fakultní nemocnice. Třeba otevřená zlomenina se bude řešit v každém prostředí jinak a přesto oba postupy můžou odpovídat vyžadovanému standardu péče. A co se v právní rovině stane, když standard péče dodržen nebude? neposkytne lékař zdravotní péči na náležité odborné úrovni, nejenže poruší svoji smluvní povinnost vůči pacientovi, ale také bude povědne nahradit škodu, kterou pacientovi tímto nesprávným postupem způsobí. Kdo ovšem určí, zda lékař postupoval správně, takzvaně lege artis. Vzhledem k tomu, že nikde v zákoně není popsáno, jak se má postupovat při konkrétních lékařských zákrocích. A soudce nedisponuje odbornými medicínskými znalostmi. Oslovuje se v rámci soudního řízení pro odborné medicínské otázky znalec. Odborné vymezení správného postupu v konkrétním případě závisí tedy více méně na subjektivním uvážení každého jednotlivého znalce. Aby subjektivní hodnocení konkrétního znalce odpovídalo objektivním požadavkům na náležitý postup, tedy pravidlům vědy a uznávaným medicínským postupům, hraje velmi důležitou roli kontrola znalců a jejich znaleckých posudků. Soud při hodnocení důkazů podrobuje znalecký posudek všestranné prověrce a v pochybnostech ho může nechat přeskoumat jiným znalcem. Pokud by znalec podal nepravdivý, hrubě zkreslený nebo neúplný znalecký posudek, může dokonce spáchat trestný čin. Znalci tudíž hrají při soudním procesu klíčovou roli. Avšak finální rozhodnutí, zda lékař postupoval správně, tedy na náležité odborné úrovni, náleží soudu jako otázka právní. V tomto videu, stejně jako ve třech předchozích, jsme mluvili o základních právech, která pacientovi při poskytování zdravotních služeb náleží. Pokud vás téma zajímá a chcete se o něm dozvědět víc, podrobnější informaci najdete v průvodci právě pacientů, který jsme připravili. Průvodce usnadňuje nejen orientaci v tomto poměrně rozsáhlém tématu, ale věnuje se i specifickým problémům a životním situacím, s nimi se při poskytování zdravotních služeb může setkat každý z nás.